Jen málo co umí být děsivější než dobře a sugestivně natočený film. Je to právě film, který nám umí ukázat životy jiných. Je to film, který nás umí vyděsit i znechutit, stejně jako nabídnout úplně jiný pohled na svět. Jenže film nás taky umí oklamat. Není totiž nic snazšího, než vytvořit prostřednictvím filmu nebo třeba televizního seriálu úplně jiné dějiny, úplně jinou realitu, než jakou zažili lidé ve skutečnosti. A stačí k tomu jen málo. Pár desítek minut našeho života. Někdy se tak film umí stát reálnějším než samotná realita. Umí změnit nejen minulost, ale dokáže i velmi bolestivě zasáhnout do životů lidí. Dnes vás vezmeme za příběhem jednoho takového filmu. Měl být natočen podle skutečných událostí. Měl být mementem děsivé události, při níž zemřelo celkem 26 lidí. Jenže nakonec to celé dopadlo vlastně tak trochu jinak. Česko-německé pohraničí bylo postupem času svědkem mnoha událostí, které nejen změnily život místních obyvatel, ale mnoho místních obyvatel také o život připravili. My tu ale dnes nejsme kvůli předválečným a dokonce ani kvůli poválečným událostem. Jsme tady kvůli příběhu, který se odehrál o desítky let později, ale který je podobně děsivý, ne-li děsivější. Tenhle ten záběr vám asi nebude neznámý. Kdybychom přidali ještě dramatickou hudbu Zdeňka Lišky, uniformu veřejné bezpečnosti a jeden velký dřevěný kufr, tak vám bude asi naprosto jasné, o čem má být dnešní díl. Jenomže my tenhle ten záběr děláme z trochu jiného důvodu. V onom známém záběru z druhého dílu 30 případů majora Zemana je totiž zachycena střecha jedné budovy, kterou dnes už natočit nemůžeme. Jedná se o budovu Ústavu sociální péče, který tady v Měděnci v roce 1984 vyhořel téměř do základu. O tragédii by nejspíš většina lidí neměla ani tušení, protože média kontrolovaná komunistickou stranou zkrátka nesměla zdůrazňovat tragické nebo katastrofické události, které se v socialistickém státě, na rozdíl od prohnilého západu, rozhodně neděly. A když už se děly, tak nebylo záhodno, aby o nich věděli obyvatelé. Událostem tak byla věnována pouze krátká zpráva v tisku a dál už se jimi tehdejší média nezabývala. Jenže i v Československu se našli lidé, kteří hledali zajímavé příběhy. Pozdější investigativní novinář Josef Klíma realizoval v té době svůj talent mimo jiné jako spisovatel. A tak, když našel v novinách zmínku o měděneckém příběhu, zapracovali do své povídkové knihy s názvem Brutalita. A opět, nejspíš by si tohoto příběhu nikdo nemusel všimnout, protože kniha vyšla v roce 1990. A právě v té době začalo najednou vycházet neuvěřitelné množství do té doby zakázané literatury. Mohlo by se snadno stát, že Klímova kniha by prostě mezi onu hromadu zapadla. Jenže právě téhle povídky si všiml student FAMU Filip Renč. Pravda, Renč byl studentem teprve třetího ročníku a studoval ještě ke všemu dokumentaristiku. Ale i přesto se mu povedlo pro natáčení sehnat podporu a peníze a začal tak vznikat film s pracovním názvem Zběsilost v srdci. Ten ale diváci znají pod názvem Requiem pro panenku.
Requiem pro panenku získalo řadu cen. Šlo o nejnavštěvovanější československý film v roce 1992 a nejspíš se nenajde nikdo, kdo by o tomto filmu alespoň neslyšel. Příběh popisuje měděnecký ústav jako doslova a dopísmene peklo na zemi, kterému vládnou despotické ošetřovatelky a týrání chovanců je na denním pořádku. Ústav je vlastně ve filmu zobrazen jako jakýsi stát ve státě, jako místo s vlastními zákony a vlastními pravidly, z nějž není úniku. Ošetřovatelky jsou jakousi výkonnou mocí, která dbá jen na své pohodlí a pro obyvatele, tedy pro mentálně postižené dívky, mají jen velké dávky uklidňujících léků a když ani ty nezaberou, tak přicházejí na řadu tvrdé tresty, jako sprchování studenou vodou, přikurtování na lehátko nebo umístění chovankyně vedle mrtvoly. Právě do tohoto prostředí se administrativní chybou dostává 14-letá Marika. Nejprve se snaží na chybu upozornit, později se systémem bojovat a nakonec jí nezbyde nic jiného, než ústav ze zoufalství zapálit. Podle filmu by bylo možné ještě vše zachránit, jenomže hasiči, kteří k požáru přijedou, nemají o uhašení nějaký výrazný zájem a jenom cynicky sledují, jak celý ústav i se 26 oběťmi lehne popelem. Filip Renč ukazuje divákovi příběh plný zoufalství, emocí, plný paralel k celé reálně socialistické společnosti. Jenže to má jeden malý háček. Skutečný příběh se totiž odehrál trochu jinak. Pojďme se tedy vrátit na začátek a odvyprávět si tentokrát celý příběh tak, jak se doopravdy stal. Problémem snad všech ústavů sociální péče byly dvě věci. Jednak se režim snažil, aby tělesně i mentálně postižené bylo co nejméně vidět a tak se všechny ústavy nacházely v co nejodlehlejších lokalitách. A jednak snad všechny trpěly obrovským nedostatkem peněz a personálu. Až do roku 1975 obstarávali péči o chovance řeholní sestry. V tomto případě dominikánky, které v domově i bydlely. Jenže právě v roce 1975 je komunistický stát donutil k odchodu a nahradil je civilními zaměstnanci. Těch bylo méně a na rozdíl od řádových sester jim nedělalo žádnou radost pracovat doslova na konci světa a za relativně nízký plat. Šlo většinou o mladé ošetřovatelky do 30 let, které se nejspíš snažily, jak jen to šlo, ale na rozdíl od zkušenějších řádových sester přeci jen nedokázali vždy dobře odhadnout, které příkazy od nadřízených jsou přiměřené a které přiměřené nejsou. Chovankyně tak dostávaly uklidňující prášky, jenomže ty jim předtím předepsali lékaři. Podobně se v ústavu i používala pouta, ale zase šlo o nařízení vedoucích pracovníků, které se mladé ošetřovatelky prostě neopovážily obejít. Umísťování chovankyň k mrtvolám nebo situaci, kdyby si mohla kterákoliv chovankyně nebezpečně pohrávat s kladivem, to už jsou ale všechno jen výmysly režiséra Renče. A podobné je to i s pochmurností celého místa, ze kterého dnes už mnoho nezbylo. I když je ve filmu budova vykreslena jako oprýskaný dům, kam snad ani nemůže proniknout zeleň nebo slunce, tak opak byl pravdou. Šlo o velmi pěkný dům, jehož okolí bylo velmi pěkně upraveno. Trochu jiný příběh také najdeme, když se podíváme na samotnou hlavní postavu. Když si totiž éterickou Aňu Geislerovou nahradíme skutečnou Evou Kováčovou, tak spatříme příběh dívky, která v životě neměla štěstí snad na nic. A ještě k tomu byla značně duševně nevyrovnaná. Eva byla týrána už jako malé dítě a do soukolí sociální péče se dostala vlastně hned po narození. Už jako novorozeně ji totiž matka odložila do sklepa. A tam ji našli sousedé, kteří ji předali sociálním pracovnicím. Eva se tak záhy po narození ocitla v kojeneckém ústavu.
Později byla do rodiny vrácena a týrání pokračovalo. Za umístění týrané, ale jinak zdravé a inteligentní dívky do ústavu mezi mentálně postižené chovankyně nesli zodpovědnost pracovníci sociální péče, kteří ji, už se asi nikdy nedozvíme proč, do ústavu v Měděnci poslali a tím nepřímo způsobili pozdější tragédii. Eva celkem pochopitelně proti umístění v ústavu protestovala. Ovšem, její protesty se nesly také celkem pochopitelně v duchu pubertální dívky z problematického sociálního prostředí. Někdy tak ostatním chovankyním nadávala nebo ubližovala a ničila jim věci. Jindy jim ale zase pomáhala. Výjimkou nebyly ani Eviny útěky z ústavu. Nakolik to vše vedlo k tomu, že si na ní některá z ošetřovatelek vylila zlost a použila některé víc než kontroverzní metody, jako bylo připoutání k topení, to už dnes nejspíš nezjistíme. Faktem nicméně bylo, že Eva do Měděneckého ústavu rozhodně nepatřila a nikdo jí nepomohl situaci jakkoliv řešit. Celá tragédie potom vygradovala v noci z 1. na 2. listopadu roku 1984. Proč právě tehdy, to už se nám dnes nepodaří zjistit. A u Evy, která trpěla častými záchvaty hněvu, bychom to pravděpodobně nezjistili ani těsně po činu. Jediné, co víme s jistotou, je, že požár vznikl v prvním patře budovy. Konkrétně Eva zapálila skříň, ve které byly uloženy noviny, podle jiných informací i nějaké staré hadry. V soudních spisech se uvádí, že Eva použila hořlavinu. V některých rozhovorech najdeme zmíněnu leštěnku na nábytek. Jindy najdeme ujištění, že nebylo třeba použít žádnou hořlavinu a noviny a hadry stačily. Ať tak nebo tak, jakmile se požár rozhořel, nebylo prakticky možné ho zastavit. Celou situaci ještě zkomplikovalo několik dalších věcí. Jednak v budově nebyl přístupný žádný telefon. To zní absurdně, ale je to tak. Vedení ústavu totiž chtělo zabránit soukromým telefonátům zaměstnanců a tak byly velmi inteligentně všechny telefony uzamčeny. Zavolat pomoc tedy nebylo možné a jedna z ošetřovatelek musela běžet zavolat hasiče až do městečka. Druhým problémem byly hasící přístroje. Ty byly východněmecké výroby a stejně jako u plastových lžiček se často jejich uživatelé ptali, kdeže to udělali soudruzi z NDR chybu. No a třetím problémem bylo to, že některé pacientky byly nepohyblivé. A ty, které pohyblivé byly, šly po probuzení personálem automaticky na záchod a potom zamířili zpět do postelí. V ústavu byl totiž takový zvyk, že personál kolem půlnoci chovance budil a vodil je na záchod, aby nedošlo k pomočení postelí. A zvyk je prostě železná košile. Chovankyně tak automaticky zamířili zpátky do postelí, tedy vstříc požáru, kouři a smrti. Paradoxně, sama Eva pomáhala vyvádět a vynášet další chovankyně z domu zachváceného požárem, zatímco všichni čekali na příjezd hasičů. Ti opravdu mnohoplatní nebyli, ale nejspíš za to aspoň z části tak úplně nemohli. Dobrovolní hasiči, kteří dorazili na místo jako první, měli totiž vybavení, které jim nedávalo vlastně žádnou šanci, jak požár zvládnout. Nejenže můžeme zapomenout na ohnivzdorné obleky nebo dýchací přístroje, ale v okolí nebyl k dispozici ani hydrant, takže cisterny museli pendlovat sem a tam, aby nějaká voda k hašení vůbec byla. Na druhou stranu je ovšem také pravdou, že hrdinou dne se nestal žádný z hasičů, ale číšník z místní restaurace, který z hořící budovy vynesl 15 dívek. A číšník měl nepochybně ještě výrazně méně vybavení než dobrovolní hasiči. Jak co ale opravdu bylo a nebylo, kdo co mohl udělat a kdo co udělal, to vědí jen účastníci této události. A my se to nejspíš už nikdy nedozvíme. Faktem nicméně je, že Eva se po několika dnech k založení požáru přiznala a společně se dvěma vychovatelkami ústavu byla odsouzena. Když o řadu let později vyšla z vězení, její velmi problémový život pokračoval změnou pohlaví
několika pokusy o sebevraždu, z nichž jeden byl spojen se zapálením bytu, a nakonec v roce 2014 ukončila Eva, respektive tehdy už René, po dalším útěku, tentokrát z psychiatrické léčebny, svůj život skokem pod vlak. Když dnes stojíme na místě, kde zbytečně zemřelo 26 chovanců Měděneckého ústavu, můžou nás napadat různé otázky. Opravdu nebylo Evě pomoci? Opravdu nemohli sociální pracovníci v Chomutově dělat svoji práci lépe? Proč byly odsouzeny ošetřovatelky, zatímco ředitel ústavu, který měl za chod celé instituce zodpovědnost, nebyl nikdy ani souzen? Tou nejpodstatnější otázkou ale je, kolik lidských životů bylo zničeno za desítky let, kdy byli tělesně a mentálně postižení u nás skrýváni. Podobných ústavů bychom našli v socialistickém Československu desítky. A v každém z nich se odehrávaly tragické příběhy lidí, kteří si rozhodně nezasloužili žít jako vězni, či v tom lepším případě jako občané druhé kategorie. A stejně tak se musíme zamyslet i nad tím, jak velká je zodpovědnost všech, kdo vezmou do ruky kameru. I když je totiž film Requiem pro panenku nepochybně působivý a nese své poselství, tak onen pravdivý příběh bez příkras a filmových klišé by možná fungoval ještě lépe a jeho poselství možná mohlo být ještě silnější. Stačilo jediné. Zbytečně si nevymýšlet, anebo k filmu nepsat natočeno podle skutečné události. A i my tak dnes můžeme skončit tím, že řekneme čistou pravdu. Totiž, i když se náš slogan stal za tu dobu tak trochu marketingovým klišé, tak zrovna dnes tady na Měděnci rozhodně můžeme říct, ale je tady krásně. Děkujeme vám, že jste odsledovali naše video. Jsme za to moc rádi. Ale ještě radši budeme, když nás budete sledovat i na našich sociálních sítích, tedy na Facebooku a na Instagramu. Na YouTube už nás tedy sledujete, ale když tomuhle videu dáte ještě like nebo odběr, tak budeme mnohem, mnohem radši. A pak je tu ještě jedna speciální věc. Můžete se stát našimi členy, což my budeme samozřejmě ještě mnohem radši a navíc se stanete členy takového exkluzivního klubu lidí, kteří to s námi myslí vážně a my jim jsme strašně vděční. Děkujeme. To jsou oni. Pan dobrý. Děkujeme.